Dopis je adresován manželce mrtvého. Nestihl jej odeslat. Tady je něco zajímavého. Neměl bych ti to psát, miláčku, protože nechci, aby si měla o mě strach, ale to, co se tady děje poslední dobou, mi nepřipadá normální. Začínají se ztrácet pacienti a některým mým kolegům se staly zvláštní nehody. Tři jsou po smrti a další dva jsem neviděl už několik dnů. Po nocích nikdo nevychází ven, jsme tady zavřeni, jako by jsme byli duševně nemocní my a ne naši pacienti. Nepsal bych ti to, kdybych neměl podezření, že s tím nějak souvisí divné chování pana ředitele. Před časem jsem jej viděl, jak vylézá z kanálu pod kuchyní a táhne sebou velkou bednu. Předtím jsem ho viděl několikrát studovat plány kanalizací a tak mě napadlo, že našel cestu, jak se dostat ven ze sanatoria, aniž by o tom někdo věděl. S řezníkem jsou jedna ruka, ten by nic neřekl ani policii, ale bojím se o svůj život. Když zjistí, že něco tuším, nechci, aby se další nehoda stala mně. Moc tě miluji. To je všechno. Tak. Kanály pod kuchyní. Mohla by to být stopa od vykopávek, které jsem viděl na půdě, ale to nemůžu vědět jistě. Budu se tam muset podívat. Jestli dopis mrtvého zřízence nelze,